through my old hood, but I'm in my new whip. Same old attitude, but I'm on that new shit. They say they gon' ride me, see me never do shit, cause they know that's the reason they gon' end up on a news clip. Or tomorrow on my wrist. Olympijská okay. Výprava na videokameře. Bitch, I'm a boss. I'm a boss. I play the shots. I call the calls. We in this bitch. It's going down. Yeah, in the kingdom with my motherfucking crown. Bitch, I'm a boss. I'm a boss. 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 I'm a boss. I'm a boss. I play the shots. I call the calls. Yeah. Hey. Got so many shades, they thought I had a lazy eye. Shorty roll me smooth as my Mercedes ride. No love, cry when only babies die. And when I go, that casket better cost 100,000. I pray to God I look my killer in his eyes. Snatch his soul out his shirt, just take him for that grind. OG is one standing on his own feet. A boss is one who guarantee we gon' meet. Fuck a blog, dog, cause one day we gon' meet. I'ma spaz on your ass like I'm on knee. Or a double stack, better nigga, double that. Jerry Jones money, nigga, you a running back. Herschel Walker, Bo Jack, Ricky Waters, better run that dope back. Boss, and I put that on my Maybach. 400,000, bitch, you wish you saved. Bitch, I'm a boss. I'm a boss. Bitch, I'm a boss. I'm a boss. I play the shots. I call the calls. We in this bitch. It's going down. Yeah, in the kingdom with my motherfucking crown. Bitch, I'm a boss. I'm a boss. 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 I play the shots. I call the calls. Yeah. Double calls. That's what man. Hej, Benji, to je to skutka, skutka, skutka. To zjistě, skutku bejsbolové, ale musím se tady. Plzeň, za mnou hráči. 12? 12 by 14. Malý Jonášek se nepřevlík a Ziky je na cestě. OK, souhlas. Má kalhoty, Jonášek? Olympiáda, velká myšlenka. Fair play, dobrý zápas. Odehrát, užít si to. Počasí skvělý, pojďte vystupovat jako tým, pojďte vypadat jako tým, aby jsme si udělali jméno, kdy v Plzni existují inteligentní hráči baseballu. Martin Marek na osmičce centerfield, Vojta Bezděkovský na devítce centerfield. Outfield, pravá pole. 100, konec házení. Nicméně, každý odpal, který poletí vedle plotu a opustí hřiště jenom dvoumeťák. Ale palte do hřiště, jak chcete. Můžou padat homerany, můžete být out, je to úplně jedno. Outfieldři, naši tři, poslouchají teďka, 8, 9, 7. Všichni budou stát až u plotu. Buď ho chytíte u toho plotu, anebo vás přeletí. Ale nemá cenu stát blíž. Všichni tři outfieldři jsou nalepený přímo na tom plotu a stojí u něj. Pak poběží dopředu. Ne, v žádném případě. Tam už se nedostaneme. Jako přepadnout ho můžeš, když chytáš balon, a přeskočit ho a ještě udělat dva kroky, už to bude homerun. Přepadnout ho, ano, to můžeme, jo? Potrat. Ne, baseball. Okay. Baseball. Tak, máme tu 9 hráčů s lapačkama? Máte všichni lapačky a já vás 9? Ano, okay. Baseball. Připravený? Jedem. Baseball Plzeň! A sprinter, šup. Yeah!
Děkujeme za pěknou hru! Jdeme plácat! Tak přátelé, byl to dobrý zápas? Líbilo se vám to? Jo. Bylo to vyrovnaný? Jo. Všichni soupeři jsou to vyrovnaný. Určitě tady s tím soupeřem možná budeme hrát dneska ještě jednou. Myslím si, že se určitě dá porazit. Naše odpaly byly pěkný, ale jak vidíte, tak dá tady home run, byť je to hrozně blízko. Nemusí to být vždycky tak jednoduchý úkol. I ty home runy, co jsme odpálili a sedlo nám to na pálku, tak vítala osmička docela 10 metrů ještě před tím plotem. Muselo by vám to hodně vít a home run je opravdu vzácnost. Ve druhém zápase padnul jeden, u nás nepadnul žádný. Ale jinak ten soupeř byl opravdu vyrovnaný. Vtáhli jsme se o výsledek nahoru dolů, bylo to o jeden bod, to byl pěkný zápas. Budeme mít šanci ještě si natrénovat teďka na dalších dvou zápasech tu pálku pořádně švihat. A v tom třetím zápase znova tady s tím soupeřem by se nám to mohlo podařit vítězit a uhrát nějakou příčku. Hrajte agresivně po metách, zkoušejte to, přeběhnu metu, tři kroky, otočím se, vrátím se zpátky. Sleduju míč, pořád sleduju míč, viděli jsme přehozy na první metu, který šli o 30 metrů vedle, jo? Sledujte balon, i v obraně, balon je to, co vám může přiletět zpátky a nevíte kdy, sledujte pořád míč, postavte se na svůj posmetě a sledujte balon, možná přiletí vám, a naopak, když budete běhat po metách v útoku, zase když ho dobře uvidíte, možná můžete běžet ještě jednu metu. Šestý pálkař Spodňa Krištof hraje na první metě. Sedmý pálkař Velkoborský Matěj hraje na devíce v zadním poli, tam, kde byl Vojta, jako vždycky. Dobře, má to má. Pálka! Pojď, Krištofe! Dobře jste se vyměnili, to bylo hezký. Čím za hrudí, trací mrno! Přijeli velice dobrý soupeři, to je v pořádku, všichni chtějí medaile a ukázat se na olympijském turnaji. Určitě dobrý pocit ze hry, světlý chvilky, kdy jsme jako začali hrát už pak jako vyšší ligu. Naopak trošičku někteří taky ukázali ty základní chyby, které pořád ještě máme a vidíte, že ty základní věci se v tomto výboru musí trénovat pořád dokola. Ten baseballový zápas je opravdu hra o chybách. A kdo udělá jednu chybu, tak potom ve finále možná může brzet ta prohra na konci, protože to bude o jeden bod a to může být ta jedna chyba, byť bude ve druhé směně a pak už budete celou dobu hrát bez chyby. Mysleli jste si, že vyhrajeme ten zápas? Já taky. Věřili jsme si, hráli jsme dobře. Všichni hráli naplno?
Jo. Každý do toho dal maximum? Patičku na kolo. Určitě jsme se neflákali, snažili jsme se o hru vyhrát. Bohužel, asi jsme prohráli poslední zápas. Takže budeme čtvrtý na turnaji, dostaneme jenom pohár, něco si určitě odvezeme. Medaile si odvezou první tři týmy. Tihle sportovci a celá ta parta, která se o sport stará, tak si vytyčila takový sen nebo cíl, že u toho návratu by chtěli být i čeští, a teď řeknu, baseballisté. Takže přicházejí. Mám pravdu, že baseballu tady fandí spousta lidí. Spousta lidí ho i provozuje. A tohle to jsou naše baseballové naděje v budoucnosti. A já zvu speciálně předsedu České baseballové asociace Petra Dittricha, který přichází. Co říkáte tomuhle aplauzu? Mně se to strašně líbí. Vůbec jsem to nečekal, že tady se shromáždili především baseballisté a baseballoví fandové. Je to super, je to tak. O baseball je čím dál tím větší zájem, takže nás to úplně nepřekvapuje, ale jsme strašně rádi. Tak baseball je samozřejmě všestranná hra, chytrá, inteligentní hra. Někteří Evropané říkají, že je nudná. Čím vyvrátíme tenhle ten názor? Tak nudná určitě je. Ta hra obsahuje veľa aspektů. Háže se, chytá se, pálí se, děti se hážu po zemi, takže to jich baví, takže je to hra absolutně všestranná. Tak my jsme tady nechali nastoupit baseballisty budoucnosti, i baseballistky tam vidíme. Co se tady dnes konalo? Kdo to je vlastně? Tak jsou to účastníci turnaje do 10 let, prvního olympijského turnaje po návratu na olympijské hry, který jsme hráli v přední Výtoni. Byl to velice dobrý turnaj a... od čtvrtého místa na čtvrté příčce v dnešním turnaji skončil tým Baseball Plzeň. Petr Dittrich, předseda České baseballové asociace, předává pohár malým baseballistům z Plzně, ze sportovního města, protože v Plzni jsou skvělí fotbalisté, skvělí hokejisti, skvělí házenkáři a skvělí baseballisté. Tak, čtvrté místo, baseball Plzeň, samozřejmě asistuje u toho i Pindia, Mišpulín, Bobík, mimochodem to je skvělý pálkař, má na to figuru. Jak zase jste tam vypozorovali, jak jste blízko té absolutní špičce? Jako je to blízko, říkám, tam všichni ty týmy, když jsme se s nimi bavili, tak jsme tam byli jediný amatérský tým, všichni hrajou v profesionálních ligách a nic jiného na práci nemají, kromě toho baseballu, takže... Ty turnaje jsou samozřejmě jedinečný v tom, že tam se může vždycky stát něco, neříkám, že bychom to Mexiko nebo jiný tým poráželi, ale prostě porazit se dají. Jak to hodnotí sami hráči? Kapitán Plzně zkušeně drží trofej nad hlavou. Kolikáta je to trofej, co máš takhle nad hlavou? Já nejsem kapitán. Nejsi kapitán. Abych vám to dal do kontextu, před 30 vteřinami jsem se zeptal, jsi kapitán? Ano! Kde máme kapitána Plzně? Kde je kapitán? Tady schovaný, kapitáne. Kapitáne, co chybělo na třetí místo? Dva body. Dva body. Byl tam nějaký rozhodující okamžik v tom zápase? Nějaká chybka, která přišla, která vás stála medailový umístění? Já myslím, že ne. Ne? A jak jste hráli? Jak jste si užili tenhle turnaj? Bylo to dobrý? Jo. Co zlepšit do dalších turnajů? Chytání. Chytání, k tomu možná odpaly a budeme kompletní. Přesně tak, běhání, chytání, odpaly.